BTF Kiddy Secret Safe, můj tajný deník, je úžasný deníček, který nesmí chybět žádné malé slečně. Díky chytré technologii je dítě může odhadnout pouze vlastní tváří nebo tajným heslem. Není to ale obyčejný deníček, může se totiž chlubit spoustou speciálních funkcí. Pořizování fotografií i videí, mnoho her a zábavných aplikací, kalendář, přehrávání oblíbených písní a mnoho dalšího. Deník se při prvním spuštění musí aktivovat do normálního módu přehrávání. To provedeme následovně. Otevřeme kryt baterie. Zde se nachází tlačítko Reset. Stisknutím tlačítka Odemknout na přední části deníku zapneme deník. Po zobrazení loga VTech stiskneme tlačítko Reset. Na obrazovce se nám zobrazí zpráva Normální mod a kryt deníku se otevře. Po spuštění budete vyzváni k nastavení funkce odemknutí tváří. Deník máme nyní aktivovaný. Teď si ukážeme, jak ho při dalším používání odemykat. Pro odemčení deníku je nutné na obrazovce umístit svůj obličej do kruhu za správných světelných podmínek a bez zakrývání obličeje. Pokud nosíš brýle a měla si je při nastavení odemykání, vždy při jeho znovu odemčení měj brýle stejné. Můj tajný deník vlastní dvojitý fotoaparát, přední a zadní, který zvládne nejen skvěle fotit, ale i natáčet fascinující videa. Ke všem fotografiím i videím lze přidat úžasné efekty. Do diáře lze snadno uložit všechny důležité informace o kamarádech. K zapsaným poznámkám lze jednoduše vložit i fotografie, videa nebo hlasové poznámky. Přidat hlasovou poznámku. Přidat fotku. Pozadí deníku. Všechna děvčata určitě ocení zabudované kreativní studio, ve kterém se lze upravit například účes, šaty, klobouky, různé barvy rtěnky a mnoho dalšího. Deník také obsahuje plno zábavných a vzdělávacích her, které procvičí nejen paměť a postřeh. Některé hry využívají k hraní také pohybový senzor. Dítě se také může starat o svého virtuálního mazlíčka. Deníku nechybí ani funkce budíku nebo nastavení upozornění k naplánovaným úkolům a schůzkám. Do deníku lze vložit microSD kartu a poslouchat tak přímo z něj svoji nejoblíbenější hudbu. Lze k němu připojit i sluchátka. Deník lze pomocí kabelu USB propojit s počítačem a následně přesouvat obrázky nebo písničky. Obsah balení. Balení obsahuje můj tajný deník, návod k použití a rychlý návod. Do deníku se vkládají 4 AA baterie. Baterie uvnitř balení jsou pouze předváděcí. Karta microSD ani sluchátka nejsou součástí balení.